Zdarec, v záznamu na YouTube jedeme live na Twitchi stream a já tady mám malinkatý doplňky k iPhoneu 15 Pro Max. Úplně první, čím bych začal, koupil jsem si prozatím dvě pouzdra, takže moje prvotní dojmy. Tohle to pouzdro je MagSafe, stojí 39 euro, má reálný dřevo na zádech, co se mně hrozně líbí, krásně kryje objektivy, takže wow, nemusím mít strach to položit takhle. Tady vzniká takový ten lip, takový krásný distanc, takže obráceně nemusím mít strach položit mobil takhle na stůl. A co se mně ještě víc na tomhle pouzdru líbí, že se lehko nesvlíkne. Takže pokud mě ten telefon spadl, tak se nestane to, že se mě pouzdro nepoškodí, svlíkne se a odskočí. Ale krásně ten pád to pouzdro vykreje moje obrovské doporučení. Strašně se mi tohle toto pouzdro líbí. Je výborně udělaný, je kompatibilní s MagSafem. Uh, mám MagSafe daný na stěně, v ložnici a mám ho daný takhle. Jo, prostě na zdi. Takže mě mobil vysí ve vzduchu na tom MagSafeu. S tímhletím pouzdrem absolutně totálně na parádu. Dělají ho ve strašně moc variantách. Světlý dřevo, tmavý dřevo, a je to opravdický dřevo. Není to žádný plast nebo něco. Je to opravdický dřevo, který je gravírovaný. A fakt moc se mně tohleto pouzdro líbí. Je výborný. Nezanechává otisky. Nebere otisky. jo. Což e, samozřejmě u dřeva je to takový default, ale já to beru jako velikánský plus. Velikánský plus. Tlačítka krásně reagují. Tady nemám vůbec žádný problém. Dokonce ty plošky těch tlačítek Jo, jsou udělané tak, aby se krásně přitlačili. Tak, pojď mi na zaostření. Mhm. Jo, Ta ploska je krásně vidět, jak je udělaná, aby se přitlačila krásně na to tlačítko iPhone. Sně tak z té strany. A celkově hodnotím velmi pozitivně. Toto pouzdro si myslím, že dokáže krásně ochránit telefon. Byť tady nejsou žádné gelové vložky, které by nějakým způsobem měli tlumit náraz toho telefonu a podobně, tak věřím, že tohleto pouzdro opravdu dokáže iPhone nějakým způsobem ochránit. Tohleto pouzdro je značka Calvite, Calvite a je vyloženě se prostě borci specializují na engraving. Dělají prostě jenom dřevěný engravovaný pouzdra se spoustou motivů rockerských, eh, severských, náboženských, čínských motivů, prostě kde co si vzpomenete, tam najdete, dokonce mají i holý pouzdra. A líbí se mi, že za pár kaček, to by jsme nefak pár korun, 39 euro, mám MagSafe pouzdro. Funkční MagSafe pouzdro. Druhý pouzdro, který tady mám, je karbonový. To už má tady nějakou vystýlku, je vidět, že je MagSafe. Ty magnety jsou hodně silnější. Ty magnety jsou hodně silnější než na tom Carveitu. Je to i z toho důvodu, že tady ten magnet musí překonat prostě kus dřeva. Tady toto je karbon, šíleně tenkej. Má tady nějakou úpravu, aby docházelo k většímu rozložení toho úderu pokud to samozřejmě spadne, ten mobil. viděl jsem fotky, kde si lidi stěžovali, spadl mi mobil v pouzru za více jak 60 euro a to pouzdro se rozkřáplo. Toto je reálný karbon. Toto je opravdický karbon. A prostě prasklý a rozjetý. A já říkám, hele, radši, ak zničím pouzdro za 60 euro, než abych zničil mobil za 1500 euro nebo za 2000 euro a podobně. Jo? Takže absolutně žádný problém s tím. Hodně silný MagSafe, hodně silný magnety tady. Zase to dosednutí těch tlačítek je vyřešený fantasticky. Tady dokonce, když se budu snažit, kdybych se snažil, tak to tlačítko mě půjde asi vyšprtnout, protože tady je to nezávisle vložený. Jo? Takže by to šlo vytlačit ven. Což se mě líbí ještě možná o kousíček víc, protože Jo, je to vidět, doufám, že to je vidět. Jo, je to krásně vidět. Jak přesto přejíždím, tak ty tlačítka se v tom pouzdru hejbou. Což se měly by možná ještě o kousíček víc, protože díky tomu mám tlačítka nezávislý na telefonu. Jo, na pouzdru. Takže nemusím protláčet celý pouzdro, pracovat s celým pouzdrem, ale pracuji jenom s tím tlačítkem. To pouzdírko je neskutečně tenký. Je neuvěřitelně lehký je neuvěřitelně sympatický. A je to neuvěřitelná, neuvěřitelná okiskolapka. Na to, že je to jako mat, na to, že je to parádně zpracovaný karbon, tak to pořád, ale pořád a pořád a pořád můžeš čistit. Ten telefon, jak do toho pouzdra zapadne? Hla, hop, hop, klap, klap, nice, super, Jo, ty tlačítka jdou krásně takhle na klik. Nemám absolutně co říct. Zase, objektivy krásně kryty. Tady možná i malinko víc, než na tom Carveitu. To kousíček víc vystouplý, ale přijde mě to líp zapravený. Tak je to jako hodně dražší pouzdro. Jo, vypadá to víc seamless. Každopádně tady s tímhletím pouzdrem iPhone přichází o ty svý zaoblený hrany. Najednou je z toho zase ta původní 12 nebo 13, která má ostrý hrany. Jo? Je to prostě v úhlu zalomený. Ale na to, jak je to pouzdro drahý a jak by to jako mohlo být de facto velmi bezpečný, co se týká provedení toho karbonu a podobně, tak přijde mi, že z té hrany vyskočí mnohem, mnohem jednodušejc. Každopádně zase i tady mám krásný lip, takže položit mobil takhle, nemusím se bát, že si podrbu sklo, nebo že to o něco poškrábu, anebo že mě to bude dělat nějaký problém. Celkově tohleto pouzdro je lehčí, je sympatičtější, ale je non-stop, non-stop zaprasený. Jakože když tam prostě tu pracku otisknu, tak mě tam zůstane otisklá. Jo. To je na tom takový trošilinku nepříjemný. Na druhé straně jako... Hej. Je to elegantní, je to stylový a je to non-stop špinavý. Jo? Včetně toho, že prostě to zakrytování, aby ten telefon při pádu z toho na ty nevyskočil, není tak dobrý. Ale celkově provedení toho pouzdra je prémiový. Já chápu, že tady to nemůže být tak natvrdodaný, jako u tohohle pouzdra, protože tohle pouzdro je silikonový plus vlepený dřevo na záda silikonu. Jo? Tady je to pouzdro karbonový plus strašně malej lip, Strašně malý okraj je silikonový. Je to nějakým způsobem spojený s tím karbonem. A kdybych to měl význat tvrdo a byl větší problém uh, ohledně toho vyšprtnutí toho rožku, tak samozřejmě při skoro každým vydání toho telefonu z pouzdra bych měl tendence prasknout ten karbon, což by jako nebylo úplně vhodný. To by nebylo úplně OK. To by byl takový trošičku problémek v rámci toho, že bych to třikrát, čtyřikrát vyndal z pouzdra a zlikvidoval bych ten karbon na tom. A doslova písmene tohle je opravdu pravý karbon a dělají to ve spoustě zajímavých barevných variací. Tohleto pouzdro se mně líbí, ale není do exponovaného prostředí. Tohleto pouzdro je i do exponovaného prostředí, je fantasticky stylový problém. Přichází u obou dvou pouzder. Dřevo je hladký materiál, který neklade nějak extra odpor. Jo? Takže kdekoliv to položíte na záda takhle, tak vám to nejspíš bude strašně hezky klouzat. To samé, tenhle karbon, je to hladký materiál, ale ku podivu, ten karbon klade trošičku větší odpor. Jo? Přesto všechno, když to položíš já nevím, na keramiku, v koupelce a tak dále, tak zrovna tohodle bych se bál, aby to fakt neklouzalo, takže opatrně s tím. Bacha na to. Jo? Jsou to kluský, hladký materiály. Přijde mi ještě jedno pouzdro, celokožený, tam už zase se obráceně vůbec bát nebudu. Jakmile mám celý kožený záda, jsem absolutně vysmátej, je to totálně v klidu, kde to položím, tam to bude mít nějakou frikci, nějaký odpor. Moje poznatky k samotnému iPhoneu dneska. Jo, ještě jedna věc. Tohle pouzdro je Pitaka Aramid fibr, 15D, což je hrubost těch kladených vláken. A opravdu jako s protective yet slim. Souhlasil bych, shock resistant, tam bych jako úplně nesouhlasil. Podle toho, jak to spadne, když to spadne takhle, takhle, všechno cajk, jakmile to spadne takhle, tady tímhle tím uhlem, tak se mě prostě to pouzdro vizuje a poškodí se mi samotný telefon. Jinak tohleto pouzdro je fakt jako neuvěřitelně elegantní. U obou dvou pouzder mě nezavazí ten převis, nemám s tím problém, ani v rámci gestur, ani v rámci čehokoliv jiného, funguje to nádherně. Co je moje překvápko dneska? Teď aktuálně mám 77%. Ráno jsem ten telefon sundal z nabíječky, celý den jsem na něm fungoval, telefonáty, hele, brouzdání po netu, e-maily, prostě takový ten standard, trošku živější, trochu divočejší standard v rámci normálního podnikání. 10-15 telefonátů, čeknout e-maily, na chvilečku přes oběd mrknout na Netflix, prostě normální běžný provoz. Hry na tom nehraju. Hry na tom nehraju. Hodně používám kalendář, hodně používám uh, jo, tady prostě ty kancelářské aplikace, poznámky a podobně. Mám teďka večer v noci, je víceméně skoro půlnoc, tak mám 77% baterky, což je podle mě absolutně fantastický. Ehm, moc nechápu u těchto telefonů tu machrovačku s tím ostrůvkem, protože zatím jsem pro něho nenašel absolutně žádný využití. Ten ostrůvek mě úplně šumák a vlastně jediný, co potom na něm dostávám notifikace, je právě něco takového. Nic víc, nic míň. Jinak jako hotovo, prostě zameteno. na jedno nabití, absolutně fenomenální. Dojmy nepřehřívá se mi na, nabíjel jsem ho právě na či nabíječce, takže vlastně MagSafe po epláčku. Žádný přehřívání, ani přes den v rámci používání, žádná zvýšená teplota, absolutně nic. Veškerý spárování, veškerý přihlášení, tak jak jsme e, měli vlastně minulý video s Randu z toho, že Uh, mě nereagoval Netflix a podobně, tak veškeré přihlášení jdou absolutně v klidu, spárování s bankou taky absolutně v klidu, uh, Apple Pay taky absolutně v klidu. Všechno funguje hned na první dobrou. Já jsem obrovsky spokojený. Jestli ten telefon stojí za ty prachy, který uh, stojí? Já si myslím, že jo. Je to telefon, hle, zrovna u Apple, je to telefon, který nekupuješ na rok, na dva. Teda pokud nejsi úplnej blázen. Jo? tak je to telefon, který nekupuješ na rok, na dva. A když ti vydrží 3-4 roky, je to dobrá cenovka. Já jsem s tím za OK. Jo? Takhle, takhle osobně můžu říct v rám porovnání 12 12 Pro Max versus 15 Pro Max. Ten telefon je lehčí, je malinko menší, je teda malinko vyšší, což mě překvapilo, protože na mě v ruce bez pozdra působil, že je tenčí, ale je malinko tlustější, prostě malinko vyšší. Jo? Uh, líp se mě s ním dělá, ty 2 mm, ku podivu by si člověk řekl, jsou to blbý 2 mm. Co to je 2 mm ve velikosti? 2 mm ve velikosti dělají třeba to, že iPhone 12 Pro Max jsem do tohohle uchytu nedostal s pouzdrem. Musel jsem ho vyndat z pouzdra. Tady absolutně nemám problém. Takže super. Jo? 12 Pro Max jsem prostě musel doslova do písmene vytáhnout z pouzdra měl jsem, nebo mám na něho mousepouzdro, spouzdro, musel jít spouzdra a musel jsem ho tam uchytit holej. Tady absolutně v cajku. Co mě doslova překvapilo je focení, zkoušel jsem pár fotek, a spíš detaily tady doma a podobně. Budu zkoušet samozřejmě venku video a fotky v normálním světle a potom si dáme nějaký lowlight zkusíme něco, co je vždycky špatně pro telefony, co je obrovsky nepříjemný pro ty telefony, protože každý telefon bude víceméně fotit výborně v denním světle. Jakmile přijde low light, naběhne vysoký zrno, naběhne kompenzace, naběhne ISO vysoký a tak dále a pak je to hrozně špatný. Já osobně uh, jsem fakt nevěřil, že i v ruce poznám ty 2 mm, nebo milimetr, milimetr a půl na každé straně, takže 2-3 mm. V ruce jsem to fakt poznal. V rámci tohohle držení je to cítit i to, že je lehčí. Je to prostě poznat. Jestli uh, bych doporučil upgrade, komu bych doporučil upgrade? Na patnáctku. Třeba pro max. Minimálně ty tři generace rozdíl. Jestliže máš čtrnáctku, absolutně nemá smysl kupovat patnáctku. Jestliže máš třináctku, taky bych jako ještě nešel asi do patnáctky. S tou dvanáctkou je to hodně cítitelný, hodně markantní skok. Ať už je to ten les display, bezrámečkový display, který je zde udělaný mnohem líp, tak celkově to fungování toho telefonu je takový plynulejší. Je příjemnější, jsou lepší odezvy u aplikací a podobně. Plus samozřejmě to, že mám tady aktuálně mnohem víc paměti. Tady mám 128 GB verzi, tady mám 512 GB verzi, takže mám jako aktuálně mnohem víc místa, můžu si mnohem víc dovolovat. A iPhone 15 Pro Max se navíc nedělá ve 128 GB verzi, dělá se jenom nejméně 256. Zatím tomu telefonu doslova nemám co vyčíst. Nemám jedno jediný špatný prohlášení k tomu telefonu. Až na to první, co bylo, a to, že jsem měl problém převízt data z 12 Pro Max do 15 Pro Max. A bylo to tím, že 15 Pro Max prostě chtěla mít updateovaný firmware. A to jsme si řekli v minulém videu. Jinak tomu fakt já nemám co říct špatného. Líbí se mně třeba taková blbost, Jakože když řeším někde uh, otevření tváří. Já dám příklad. Toto se mně strašně líbí. Že tam je jako nějaká indikace navíc. Jo, že mi tam vyskočí blububub, nabírá to Máš o tom doslova a dopismené info. Teď ti to snímá tvář. Teď to dělá tohle. Teď to dělá tohle. Za mě absolutně perfektní. Za mě uh, hodně věcí pokročilo dál. No a samozřejmě předání vizitek mezi sebou v tu chvilku, kdy máš odemčený telefon, je výborná služba, která funguje, myslím, od desítky, od x nahoru nebo něco takového. Jakože, jakože jo, celkově toto vidím jako business telefon, nevidím to jako hráčský telefon, obráceně jakýkoliv Android bych volil potom jako hráčský telefon. Já třeba uh, u Apple mám pořád kontinuální výtku. Moje kontinuální výtka Apple je, bro, proč nedáte konečně dohromady budík? Budík je tragédie na iPhoneu. Budík je absolutní tragédie. To je strašný. To je prostě něco hrozného. Jo? Proč třeba má obyčejná patnáctka omezený USB-C a musí si koupit Pročko nebo Pro Max, aby si měl plnotučný USB-C? Je tam pár takových jako divných věcí proč nemám skoro žádnou personalizaci. Ano, už si můžu přidávat widgety na plochu, viděli jste u mě notifikaci ohledně budoucích nebo dnešních eventů a podobně, všechno hotový, takže už máš free day, cajk. Dobrý, pár widgetů je, ale vzhledem k tomu, že si nemůžu modifikovat počet ikon na ploše, že bych třeba chtěl 5x8 a ne 4x5, nebo kolik tam je, 4x6, sorry, 4x6, ano, 2, 4, 6, 4 x 6 ikon. Nemůžu si třeba namodifikovat, ale chtěl bych tady 5 x 8. Ten display je na to dost velký, aby ustál i 5 x 8 ikon. A teprve potom tam začít spát widgety. Tohle prostě nemůžu udělat. A tohle jsem mohl udělat na Androidu. Uh, plusem Androidu je fakt velikánská personalizace, velikánská upravitelnost, uživatelská upravitelnost toho systému. To na Apple nemám. Obráceně Apple je blbou vzdornej. Tady nemáš co zkazit. Jo? Takže uh, oba dva ty telefony, jak Android, Oba dva systémy, jak Android, tak iOS mají něco do sebe, jsou výborní, ale každý má své chyby. A absolutně nejideálnější by bylo vzít něco z Androidu, vzít něco z iPhoneu. A takhle si to dát dokupy a udělat fakt pořádný, perfektní, fantastický, modifikovatelný telefon s dobrýma funkcemi, zároveň stabilní, zároveň dobře ověřený market, aby si tam neměl zavidovaný aplikace a tak dále. Prostě je toho strašně moc, co mluví pro Android a je toho strašně moc, co mluví pro iPhone. Já, kdybych neměl Maca, já, kdybych neměl iPad, tak si iPhone samotného nekoupím nepůjdu do toho. Kdybych neměl už nějaký Apple systém, kdybych neměl Mac TV nebo Apple TV a podobné blbosti, v každé místnosti mám Apple TV, tak si toho iPhone jako samotný jenom telefon pro sebe nekoupím. Jděte mě do komentářů vy vědět, zároveň s tím i tady na streamu, na Twitchi, co si myslíte o iPhonech, co si myslíte o Androidech, stojí za to ty války mezi uživatelama, nebo je to vlastně jedno, anebo opravdu ani jeden telefon není pořádný. Budu za to obrovský moc rád. Jinak bude brát lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, pokecat si. tady budeme ještě pokračovat nějakou dobu. Máme tady přes 100 lidí online, takže se určitě ukažte, chybíte tady, vy co koukáte na YouTube a čeknout mý kofí. Jako ten iPhone byl docela drahej. Dost, jako. <laughs> Dělám si prdel. Prostě protože kofí, protože prostě Godwin a stream jeho pijou randály denně, takže se mějte krásně, díky předem za každou podporu a užívejte si život, rozmazlujte se a buďte zdraví. Čau, čau, čau.